Tak jo, dámy a pánové, my vás vítáme u další Sega Mega Drive Challenge. Je to tak? Dneska nás čeká hra taková jako dost mimo náš žánr, bych řekl. Ukážeš jí, Petře? Hele. A jo. Ne, serem na to. Takže Street of Rage 2. Ne, prostě dali jsme se do nějaký challenge a chceme to splnit. My jsme takový dost vybarvený, koukám, že i ta obálka je taková dost... Boží, chci říct. No, jako do oranžova místo do červená, všim si z toho? Počkej. Ty vole, počkej, mám nějaký ty filtry, drž to, ty máš pracky, a to musíš udržet. Jo. Že to je sun od stínu, tak, teď je červená, jak má být, takže to si myslím, že je fajn teď. Dobrý, jo. Dobrý, tak jo. No, tak to můžeš zase stáhnout. Ahoj, tak já jdu zase pryč. Dobrý, vole, tak jsem možná kokot. Nevadí. V každém případě tuhle hru dneska budeme hrát, jak říkal Dan. A vy se můžete podat na video. Tak užijte si ho. Tak co to tady dneska máme, Petře? Tak kámo, dneska tady máme Super Thunder Blade. A Sega Mega Drive, ok, ukážeš nám kazetu zezadu, nebo obal? Obal, takhle máme obal, přátelé. Pro jednoho hráče 16-bitová cartridge, máme tady zase nějaký screenshoty klasicky. Nevím, jak moc to ostří, nebudeme to dneska moc protahovat, pustíme se rychle do hraní. Tak ukaž ještě cartridge a... Jdeme na to, přátelé. Hodíme to do konzole. Tada! Hop, hop, jupi! Tak to tam pojď hodit. Cvak. Tu, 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 tu. Můj první zásun. Ah, krásný, krásný. Tak jo. Jdeme na to. Vůbec. Tak jo, přátelé a kamarádi, doufáme, že se vám naše video líbilo, bylo takový kratoučký dneska, ale ono prostě je to opět cartridge s kazetou, tak co chcete ukazovat, navíc ta cartridge je v hezkým stavu, kazeta nebo palka taky. A máte tady nás? Je tam prostě Helina. Zároveň teda je to hra z 88. roku, takže ještě o rok starší než Rozokops, to jsme hráli minule, než Last Bet. Dane, kolik ti bylo, prosím tě? Minus několik let, to by bylo tobě. 88? 5 minut. Už tak strach. Jo. No, mě bylo minus 6, ne? Něco o 11, no, což mám pocit. Prosím tě, co tady to ty vole, nebo ty tu hru nedáme, ty vole. Je to přesně 6 let. No nic, tak půjdeme helikoptérovat. Máme tady nějaký fanoušky tyto hry mezi těma dvěma divákama, co na nás koupí. Tak schválně. Přemýšlím, jestli si nedáme nyní volno, člověče, bo těch challenge nějak, ty lidi přestávají fakt chodit. Je jako potřebuje ti nám. Jako nepotřebuju, ale mrzí mě, jestli tady s ničím jako jedeme a tak chodí, než tam jak jsem rád s tím se trajíč, vole. To jsi mohl, ne? Ubavíme, že to nehrá. A na gauči. Jo to jo. To zase jako musím uznat, že tohle ty se nebojíš ani když přijde chvíla. Prostě tebe. Control normal, player 3, difficulty medium. Ale tak to zkusíme, zkusíme se o tom. Ale já budu potřebovat asi dát mikrofon trošku jinak. Nebudeš potřebovat. Ne, nebudu. Nebudu. Ne, samozřejmě já ti tu na ruku, jak to je jenom možný. Tak, na oplátku nebudeš vůbec v záběru, jo? To já nepotřebuji. Já si myslím, že lidi mě mají plný zuby, oba dva. Dobrý joke, dobrý joke. Jo. Doufám, že slyšíte nás a slyšíte i zvuk z té hry a... Co to jdeme pustit? Náhodou dneska to krásně teda přenáší ty pixely, máme krásně ostrý obraz, myslím si z toho Razera. Je to prý mluví, jo. Občas některé ty hry jsou takový jako hnusný. Ale líbí se mi to, no, dneska to je jako fakt moc hezky, povedlo se to a za tenhle to ty ostatní neuvidějí. Každopádně, Dane, máš s tou hru nějakou zkušenost? Jo, když jsem si koupil, tak jsem ji jednou hrál. Jo, tak to je... Ty vole, Vik v macatým počtu jedna, čau! Tyhle to spřed... Ahoj, Viku. Už nás tady o 50% více, děkujeme. Díky moc. No tak jo. Tak to pustíme? No jdem na to. Jsem to zvědavý, já si tu hru jako matně, ale hrozně moc matně pamatuju normálně z Maringotek. Ona na arkádách, tahle ta hra zrovna, to je jedna z těch her, co vypadá o moc líp na těch arkádách, tam byla jako hezky vykreslená ta tráva a takovýhle. Viku, to nevadí, jako hlavně jsi přišel, povídej si s náma a dneska to je takový VIP stream, takže doufám, že neodkázíš. No, jenom only for subs. Only for subs, ne tam? Já si myslím, že všichni, co jsou tady, takzvaná předplatný mají. Jo, Shingo ho má asi ťák taky a Vik taky, takže... Takže vítejte, pánové. Pauzu? Jde bez velší, co tohle to udělám přímo v tu chvíli, jo? To jsem z baráku a to je konec, nevím, tato.
Něco mi říká, že dneska se budeme skvěle bavit. Vortex, Vortexy, děkujeme za kůj předplatitelský. Děkujeme moc. Podporáček. Jdeš na to nebo? Můžu to zkusit? Tak vydrž, já mám 3 životy a tohle jsem si zrovna moc nemůžu. Jo. Teda souhlasí, že jako to je takový. Počkej, jo, teď musím take off. Take off nohou. Tak nejčím tlačítkem? Jo, šipu dolů. Počkej, ono to je podhozený, nahoru je dolů. Jo, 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 přesně. Doleva je doprava. Ty vole, zase nevím, jestli to střílím já nebo něco jiného. Ty vole, tohle to úplně nebude mít žádný. Ty vole, tohle to bude fakt jako podůsel, jak to vidím, jak to hraje. A reguluješ tam rychlost nebo ne? Já si tu hru vůbec nepamatuju, já vím, že jsem ji viděl. Ani jsem ji snad nehrál, ale koukal jsem, jak to hrajou kluci. Nereguluješ, prostě lítáš nahoru, dolů, doleva, doprava. Jo, ale to předu, dozadu neexistuje, prostě balíš. Prostě se v těch pixelech objevují nějaký, jako, já bych mohu dát, jsem končil. No, to ti moc nešlo. No, tak jo, tak ještě zkusí Petra, tím to dneska ukončíme. To si chápu, proč nikdo nepřišel. Věděli, že to bude struggle. No to uvidíme, já jako, čím cílim? Ne? Já nevím, jako když jsem mačkal Ačko, tak něco lítalo. Když Bčko, tak taky, ale jestli to lítalo ze mě, nebo to lítalo do mě, si nejsem jistý. Dobrý, tak já nemohu ačkat nic a zjistíme to, jo. To jsme viděli, dobrý, tak odleď, kámo, jo, dobrý, fajn. Tak někdo tady psal, že to znáš, to je taková oddychovka, nevím kdo. Cítá, co? Píše, že to bude dneska rychlá hra. Není možné. Ono třeba ty 8-bitový letadý okrátky do podobný byly na nesku. Ale tam jsi měl jako nějaký míříku, že jsi věděl, kam to lítá. Tady já absolutně, absolutně trpím. Ale jako dobrý, že se tváří, že taky to se ne? Trafně, to bylo hodně blbý. Já nevím, já moc nemusím takový taky jako 2D, nebo rádoby 3D hry postavený na 2Dčkovým systému. Vím, má jednu mohku. On to hraje na to 3Dčko, jak se ty pixely zvětšujou. A... Ne, protože teď jsem si prohodil, vole, opačně nahoru bylo dobrý. Je to přijde jenom Ačkem, teď jsem dostal odkusil. Ačko jen tam. Jo, tak jo. Tak jo? No a mě to nepřijde pěkný. Mně to nepřijde tak zábavný. Ale jako jo, je to tvůj ročník. No, ani ne, ty vole, právě, víš, jo. Tak já jdu na to. Podle mě to chce letět, nasoli to na ně, oni vystřelej a ty pak uhneš vejšku a prolítli ty pidouly. To je. No. Jo, dobrý, to jsme dělali, na to vlastně jsme potřebovali. Ale to bych dal jako nějakou jinou otázku. Ale já dám klasickou otázku, jestli to dohrajeme do konce. Jo, Protože ono přece jenom tahle ta hra, oni ty hry z toho 88. bývají jako třeba na 20-30 minut, když jako víš, co děláš. No ale ty vole, když víš, pádem, co děláš, chápeš to. Tím pádem může nastat situace, že jako zjistíme, co děláme. Třeba. Tyhle situace se nám nestávají. Že se to trošku jako naučíme na rozdíl třeba od hokeje. A že prostě jako pak proletíme. Mario dal Ninjo nic? Promiň. Že nakonec na ten konec třeba proletíme jako docela v pohodě. To jsem hodně zvědav. My jsme disconnected. Můžete někdo Mariovi vrátit bodíky, já nevím, jak se to dělá. Můžete někdo Mariovi body, teď už by to mělo snad jít, už to je koneknutý. Jo, už by to mělo jet. A nebo počkej, u Ninja Go si dával, jenomže ona ta odměna bude teďka asi vyčerpaná, jo. Vlevo. Tak já ji pak pustím zadarmo, když mi to připomeneš, to Go Ninja Go.
Je to máme. Čau Mario, čau. Čau Mario. Byl první někdo, kdo nemá sava a komentuje dneska. Tak ty do toho si váš. A co to země lítá dolů? To je jako mohlo jedním čudlíkem střílí dolů i rovně. Ne, ty nám to před tebe, ty musíš nalítávat nahoru ale dolů. Ale tam dole jako něco země lítalo, to je vlastně něco. No, to bych chcem povědět. Nerozlítávej moc, dej mi ho, ne? Já, ale nevím na co mám, jak mám mířit, podle čeho to míří ty vole. Tak, pičo, to je vole. Celá hazard, skurve. Ono to jako má nějaký box, jakože. Něco evidentně střílí dolů, ale prostě primárně bych furt střílel a uhejbal se těm, co po tobě letí. Jo, a prostě snažil se polovit co nejdál. Tam oni tam jsou pak mise, které by měly být zhora. Ty mě půjdou asi líp, jako věřím, ale... No, ale musíme se tím jakoby dostat. Ještě jednou, on se třeba po hloupu pusat, že to bude... Nebude, pojde. Pojde, já to umím dohrát, když se to naučuje. No, urychle to takhle, jeden, drtíme to tam. Já právě chci na té animaci získat nejvíc toho času tý epizodu. Jo, tak to se. Aby to mělo aspoň dva. To mi nedošlo, to jsem mluvám. Protože jinak bude ten do retrohráče kratší, jak se jí snadit, jo. Teď se dobře nakrmil, ale jako než ne. Hodu nahodu. Tam baráky, jo. Hele, úplně přesně si nejsem jistý, ale možná, že se střelují všichni kule proti sobě. Kurva. Když ne. Ale ono to kule nemůže být zase jako mega dlouhý, že jo? Už je to někde třeba... Ale že ono, jak se to jako randomizuje, že to je vlastně to samý dokola, tak to může trvat třeba 6 hodin. No ale kdyby chtěli, ale oni chtěli, že jo? Kurva drát. Tati naproti tobě, tak už si nahoru už neuhneš, musíš pak do boku. Víš, víš, takový ten styl, když se už jako letěj dost tobě, tak už ty boky to můžu hýbat, jsem na to. Ty ten tím nebyl pozici dost. Nevím. Tak to zkusím. To je boží, díky moc. Já jdu potom vypěvat, ale nevím. A to je rajfán. Tak jsem nevěděl, že chceš, jo. Takhle říkáš, že to odkud si to taky. O co ti jde, bo? Problém, jo? Problém, jo? Nech toho nebo zavám, jo. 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 Ten tu je ten. Ty jo, spojáky. Tak se nám tam vysmálilo. Tahle ta hra byla jakoby na přání, nebo nás to napadlo samozřejmě? Napadlo, na tom se nám. Říkám, ty vole, prostě hliny tam žádný nemáme, bude to ojedině. Jakože je, tam tam, ale mám tam ještě tato od týdantý hry nějaký další díly na tom seznamu 150 her. Který já nevlastním, budem si je počovat od Martina, ale ty vole, já jsem na ně koukal a to už jsou takový jiný hry. Tam se z vrchu, takovým tom lehkým jako 3D pohledu, víš, že máš hlenu z vrchu a ty baráky jdou jako takhle na šikmo, tam prostě jsou vystavěný a to. Zvedáváš tam jako nějaký lidi, už to je takový jako... Jo, no proč ne? Já úplně přesně nevím, jestli máš jako někam doletět, nebo nějaký body a pak tě to utne. Asi máš někam doletět, pravděpodobně. Dobře. Ty tanky docela metou. To je pičovina. Tohle hlavu do ní má tak 20% tam, pojď jo. Ale může se to stát, jako ne všechno, co nutně... To není o tom, že ne, jako třeba ten názor ještě změním, času je dost, jo? To pauznu. Já jsem to pustil, ne? Nevědět, ale jako není to o tom, že bych hejtoval tenhle žánr. Já třeba na nesk tyhle tadilka jsem měl vždycky rád, tak jak letěl nad tou vodou, víš, a prostě tam jsem jako, jako nějaký ten kurzor, ty jsi se jako potáčel doleva doprava nahoru a střílel. Ale tohle to mně přijde hrozně nepřehledný, ošklivý, chaotický, ty vole. U pixel artu se taky nesedím na prdě. Dokonce ta úvodní obrazovka, tak to je sem černý jestřelat vystřelat nebo něčeho? To určitě ne. Na nějakýho filmu to je, dokonce jsem na to koukal v zajímavostech, kdy by to mohl třeba najít. To je jediný přítomný jak. Máme 6 diváků. Jest. To jsem chcel, no.
Co se stalo, kurva? Já narazil do země moc? Nevím, tě asi to je nějaký problém, co tam stalo. Ty vole, tak to mi řekni, ty vole. Nechápu. To bude hodit ještě jednou. Jo, dobrý, rozumím, fajn. Jdem. Jdem na to. Ty vole, to nesná. Ty vole. Teď mi přijde, že mi to... Ale můžeš jednou? Ta helikoptera připomíná v tom Blue Thunder. Blue Thunder, ty vole, to mi něco kurva říká. Jako s filmovým obrázkem. Tyvo, teď jako třeba nevím, co mě sejmulo. Ale jako ani hovno. Oni jsou navigovaný, ty střely, kámo. Některý to nevím. Jo, tak řekl má pravdu. From Thunder. Je to tak, když to je vlastně spixelizované. No a nemusíš měřit, ono to na ně nějak lítá. Jako úplně přesně, no, ale... Rob Schneider. Tohle je Roy Schneider. Tak jo. Malcolm McDowell byl skvělej v Caligulově. Nebo za některé ty hry bychom si možná měli vždycky vymyslet náhradní program, aby jsme mohli tak často půjde. To ta hra se může rozbít, jo. Kdy budeme stavit 15 minut a já už, vole, umírám. Jako musí to jít nějak, že jo, ale... To zvláštní. Hlavně... To je jako... To, že nejde hejbat z rychlostí, mě přijde hrozně divný. Ale to možný to je. Až tam reset, to už nemá cenu bez toho jednoho života letět dál, ty vole. Když v prvních třech sekundách umět. To zvláštní, je to fakt zvláštní. Jako v té hře nemáš úplně dlouhou životnost, jo. Tam jako jediné, co mě napadá, že pak třeba poleta teda vylepšit, jako nakoupit další životy nebo něco, ale... Sequest jsem viděl, to byl skvělej. Byl seriál, ale ne? Jo. To na tebe nenadalo, nebo nevím, ty vole, jako úplně. Jako furt se asi musíš hejbat, furt se někam hejbat, nevím. Pak tam těch koulí letí, že fakt prostě nevíš, která by je vůbec. No hlavně nevidíš, no, když si jdi letnu překoulat. Když přeš některý nám bude vypadit, že letí tak a nenom dál, zut, a doletí jako do tebe, vole. Nejdál, kam jsem se vždycky dostal, za to ten první most. Ale nevím jako úplně přesně, co si o tom mám myslet.
Já bych vidět, jak to někdo hraje, kdo to umí. Opravdu jo. Ale a víš třeba jako, co děláš špatně? Ne. Prostě, no jako vím, trefí mě, ale nevím proč. No jasně, tak co se někde trefí koule, kterou já nevidím. Jo, přes tebe lítají nějaký rakety, které vypadají skoro stejně jak ty jejich střely prostě. Občas máš pocit, že to jde mimo a ono to jde do tebe. Je to tak, tak. No ona se hlavně zvětšuje, že jo. No zvětšuje, ale pak v tom jednom splitu poskočí ti volavu 5 metrů dobu. Musí jít nějak jako co si panu bude hrát. To vypadá fakt přísně. Já jsem se rozhodl, že vůbec jsem mu koukal kam co vítá, ale prostě furt letí na šikmu. Buď to doleva dolů, doprava dolů, doleva nahoru nebo doprava nahoru. Ale prostě furt lítá na šikma. A mě se šlo rovně pomoci. Jo. Když jedeš jenom doleva, jenom doprava, anebo jenom nahoru dolů, tak je vždycky něco trefilo. Ale no, to funguje. Vůbec se sleduju, kde co lítá, prostě to je jenom random mačka. A Ačko stačí držet, takže vlastně jenom tak jako kroužíš vole po tom joysticku a držíš Ačko. To je celá moje fintička, teď jsem to narval vypadá. Jo, to bylo dobrý, jo. Jo, to má. Tak to bude to vlastně sem. Já doufám. Ty vole, Daniel, první kolo. Jak to hraje, tak... Jo, tak nekoukejte, co kde lítá. Minus 20. Hele, klidně tomu dej. Jo, to byl boss, já jsem koukal na všet, tak dej. Abych mohl hodnotit, tak musíš vyzvednout tu odměnu za jeden bod. A kurva, není čistit můj gameplay. Ne, a o retro jebu, vítej, hele, ty vole. Jako fakt jsi dobrý. Dobrý, pátej! Já jsem pátej! Jednou, jo. To už patří teďka mezi profíky v týhle hře. Když ne, ale už dobrý teďka. Mimochodem hezký nový tečko, popovám na nás. A na ukaž kozy. To už musím zabít. Musím jenom práci. Jdeme do ty baráky, tak jdu možná... Tak je to daleko jednodušší, vej? Jdu možná jenom damage. No ty baráky jsou vlastně jediný, čemu se musí doopravdy vyhejbat, když máš krach všichni směry. Vůbec se sleduju, kde co střílí, prostě tam ty vyhejbám domů. I tak dobře. Nevím, čemu to se hrtilo, ale... Jaký si to má do švíku na bednu, vej? Tak jakoby ty bedny už měly takovou tu možnost trošku toho Eudo 3Dčka tím zvětšováním těch splitů trošku lepší. Mělo to i s NESkou a Sega to moc neumí. Takže hry předělávat jako není úplně dobrý. To jako popravdě, kdyby z toho byla taková ta tisovka, kde je letadílko z boku a ty se prostě jenom vyhejbá. Tak to je spokojenější než tady z toho. Ale jako v té době ty lidi prostě chtěli mít tu svoji oblíbenou arkádu doma, protože věřím tomu, že jakoby plesky z toho byly, že najednou prostě ta helikoptéra nelítá někde v obchoďáku, ale jo, že ta helikoptéra prostě nelítá někde v obchoďáku, ale místo toho lítá u nich doma, no, ale... Tak on to ani není vůbec tího, dokud tě nejde, jo? Nevím, mám, jo. Jaké máš, ale? Já jsem mnou damage. Vypnu ti to se jim? Jo, úplně pak. Co se tohle kurva stalo? Má ti tělo nahoře, bacha. Jenom fakt si nejsem jistý jako... To jako musíš trefat místo, nebo jako můžeš střílet kam chce. Ne, asi jsem rozmrdal ten normální tým. Já stojím na místě, to vždycky tak dělám.
Tak takhle, přátelé. Dělej! To není konec levelu do píči, já už chci hrát jiný level, vole. Už ho nenávidím. Ty tanky vlastně zabíjí automaticky, že má nějaký propovaný bomby, vole, jako a... Jo, nějak, a ty se musíš jenom pro kličku a tam máš, vole, ale jako... Jedeš. Jestli ještě jeden život, já se dopiju ty. Je to divný, já budu mít tam hraní. Jo, asi mi praskla bradavka. Nemáte to červené tlačítko s písmenem B, kde se zjeví bomberóza? Mhm, povyprávěl by oherně o tom, jak se tu na tu hru koupil a jak nikdy nehrál. Asi jako já. A jo, možná to bylo to, kdo z nás bude. Je jenom takový typy člověky. Má rád, když potom takhle mluvíš. Tyhle víš, kolikrát já jsem od něj slyšel, že Sega je prostě horší. Jo, to je úplně jsem klidů vevr. A viděl jsem některý zpracování Ninja Joe, který jsou samozřejmě na Amize lepší než na SZ. Nejsou. Jako ani hovno. Nevím jak Ninja Joe by, ale já jsem byl sam fajn pak. Ta hra je těžká, ale spravedlivá, jak by řekl Hal. Ta hra je těžká a navíc dementní, jak bych řekl já. Je to taková, já nevím, jo. Já prostě úplně... Necítíš tam to srdíčko, víš? Necítím takový random prostě ta hra. Protože exaktně vlastně nic úplně nedělá. Ty to nějak lítáš a modlíš se. A to mě úplně neuchvacuje. Jo, já nevidím, v čem bych jel zlepšit svůj skill, protože to lítáš mi to jde. No to je kromě toho, kvůli. Že víc kvedlám šipkama, jestli dám to. Já vlastně zjišťuju, že se v tý, že ani nechci zlepšit. Jenom nechci hrát. Ne, tak dobře, OK, je to jiný koncept, než jsme viděli doteď. A zůstanou, pojďme si říct na rovinu, nebo aspoň takhle, můj názor. Za mě měli zůstat u původní, nebo za mě měli zůstat. To ne zas. Je fajn, že to zkusili, ale tudy za mě cesta úplně nevede. Jo, občas se stalo, že jsem nešla portovat a tak vyšla hra, která měla stejný jméno a vlastně byla úplně jiná hra. Tady bych se u toho nezlobil. Přesně jak píše vy, kdyby to bylo side-scrollový 2Dčko. Asi musí nějaké lidi. To dá už nevěřit. No, má ten žlutý to dělal. Tady bych třeba řekl, že spousta věcí by tě měla trefit. Jo, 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 a ona se tři stupěma nebrání. Debílek. Teď tam musíš trefit dodělo, nebo jak to je? Jsi to tam nastavil do té vejšky na něj. To se je ještě, ne? Ne, ještě kouče. Další, jo. To praskal. Žádný konec levelis, ale normálně, vole, pojď kru dál, jo. To byl nějaký takový meziboss a řekněme, že to bude pravděpodobně půlka ledu. Já jako nevím, ale přijde mi to zvláštní. Baráky ne! Teď ty vole, nevím. Někde padnou do knížičky. No oni to zasílají docela dost, jo, ale prostě za mě, nikdo ať se nezlobí, ty vole, tak vidím hovno, co tě jako trefuje nebo má trefu. Já bych řekl, že to, co tam letělo, to mělo 70% jebnou třeba. A předtím letíš, vyhejbáš se nějak, prostě tě to připuje. Jo, mně by se asi trošku víc líbilo, kdyby tam byl nějaký mířítko a já bych měl kam já střílel, víš? No to taky. Jako některé ty hry to měly takový ten křížeček, že jsem to posouval po obrazovce a teď... Hlavně jak se to furt jako repeatuje furt vlastně dokola, tak já ani nejsem schopný říct, jestli jsem někde dál, než jsem byl předtím, nebo nejsem, před mi to přijde furt stejný. Jako jsem asi nejdál, co jsem kdy byl, jo, protože hraju nejdelší dobu, ale že bych to mohl něčím jako odlišit, proč si připadám, že jsem dál, protože jsem... Level 1, 2, 3, 5, něco, vole, nic, prostě. Protože jdeme po 8 úplně, jako už jdeme přes křižovatku 8 asi.
A ještě k tomu to nestíháš ani sledovat, protože jak se tam měl. No a teď bude nějaký psík zase asi. A ten samej, ne? Ne. Teď by mohl jít konec. Teď přichází ta změna. Teď se z toho stává trošku... Střílíš pod sebe, jakoby, jo? Na pozemní cíle. No jo, ale on se ten nejde dostrat. To on nemusíš teď, jo, teď. Když už se hýbe, a je to teda kousaný, je to ošklivý. A nemůžeš lítat ani nahoru a dolů, lítáš fakt jenom doleva a doprava. Střílíš jenom dolů. Dobře. Hodně nakrátko, jo, linky. Je to už po mě střílí, ty. No jasně, jo. Jo, nesej muzo, už se k němu nevrátí. Ne, skončil. Už nemůžeš si doletět ani trošku bejš, nemůžeš si doletět níž, prostě fakt se musíš trefit na hodku. To jsem fakt čekal něco, jo, teďka vlastně. Pak jsem čekal něco trošku lepší. Tak jsem se těšil na tuhle pasáž. Ta hra se úplně nesmyslně kouše, prostě nemá to FPSka. Tohle je špatný, ty vole, to je jako opravdu špatný, to se na mě nezlobí. Taký jsem palviku, neboj se toho. Kam jsem měl kurva uhnout, když jsem můžu jít nahoru? Nikam. V roce 2007 se hra dostala na sérii Sega Genesis Collection na PSP a PS2 a v Sonic Ultimate Genesis Collection na PS3 a Xbox. OK, Viku, díky. Jako někam jsem se dostal, jo? Takže je možný... Zlátý dát... Afterburn a ten je taky strašidelný. Ten teda. To je pro mě další chaos, jo, vůbec. Ale má krásnou bednu teda, jako. Mhm, s tím kniplem, to no, jo. A máš knipl a rychlost, mám pocit, že tam je. Jestli si to nepletu, tak to je tohle bedna. Takže šikmo kniplovat, jo? Kniplovat, to jsem tak. Čili plus jedna, nevím, ale uběhnu to, pane. Jak se jmenuje ta hra, to mesko. Mě tady mulikáno tady. Jak to říká na tohle kurva? Plain? Plain. Ale mě to neknipuje, vole. Jo, ale mě to nedávaj. Tak tohle bude asi dvoje hra, kámo. Sky Destroyer. Najděte si Sky Destroyer, nebo kdyby já tam hodím, vlastně do čtyřka to nehodí. Tohle to je to, o čem já mluvím. Ale asi nevím. Jako... Ještě tam jeden, jo? A to už ti ukážu hnedka, bylo to je furt taky to stejně jako dokola, ale... Tohle to je to znát. Tohle to já jsem rád. No, to je ta byla skvělá. A tam prostě to jsme hráli normálně na klasické family. Jo. A vidíš, kde co lítá, vidíš, kam střílíš, a tam má ty torpeda, ne? Jo. Takový, no prostě je to... Jak se jmenuje? Sky Destroyer. To se mi líbilo. Mohli bychom potom někdy, jestli bude čas, tak dát třeba kromě Mega Drive Challenge ještě Nintendo Challenge a hrát tyhle ty 8-bitky původní. Nevadíme to. Ice Cream Bra, jo. Restful. Ahoj. Náš pán Restful. Ty mistře, uvidíme tě někdy na Arcade Fighters Challenge. Minule ses na to vykašlal, ani ses neozval, protože ses nepřišel. To jde, no ale neboj se tak i níž prostě, let až k té silnici dolů a pak zase spal. Nemám vidu. Ať kam jim vydlačit tě. Jak ti po mně zázraky. Ale další ty obloučku, seš furt jako najednou se přesně ztratit. Ale já už jsem byl po města. Tak a po obrovský oblouk dolů teďka střelím hlavu. Krásno, a zas nahoru, jo. Dobrý. Takže já jsem nemusel čekat na tuhle hru. Jo, a pak jako vůbec nekoukám na to, co kde lítá. Takže. Ne, jenom jediný, co musíš vidět, tak abys to nenapral na do baráku, budově, jinak je to nebo po podlahu, abys se nevysekal. Aha, vůbec.
Škoda, že třeba takovýhle hry dneska nevycházejí. Jako myslím si, že na PlayStation by ta hra mohla vypadat fakt hezky dobře. Vymodelovaný fakt realistický vrtulníček, míš levým analogem, lítáš pravým si nějakou pohybavka. Jo, teď udělá sejmu, já to byla vlastně. L1, R1 nějaký bomby, házíš rakety. Takže opadně jsem asi nedělal, co jsem byl. Jo, na to přijde, že jako, určitě já jsem tím přišel na něco hezkýho a neobjevil jsem na hry. Tak tady jsem píču, nebo to nevím. Když se plete to reverzní ovládání, skurvení. Myslet na to, že tu helikopteru jako tlačíš. To je myslet? Když tlačíš tu nahoru, tak jako ze zhora tlačí. A co? Kdo je tady se čeká sáčky? Jo. To dáme do konce. Ty vole, tak to bych se kurva divil. Vlastně mi to dělá. To se regulérně pomátky, jo. Nemohu bych já místo toho dneska ještě zkusit rozhokop zprostý. Máme to tady někde. Ale musíme tý hře dát určitou část. Ale dostala já věřím tomu, že prostě dostala málo šancí. Uvidím, tak jako někdo je masochista, takže jako úplně v pohodě. Ale jedna věc. Dá se to nějak hrát. Jo, neřeknu vám přesně jak. A že myslím, ta hra teda, to, ale... Že to není od skillu, ale je to magie. Ale je to. Jo, je to o tom zaklínadle na tom ovladači. Musíte ten správný pohyb, jo? A jako kurva do píči, prostě zaklínadlo, jo? A správně s tím skvedla. Jako. Kvedlák. Normální jo, kvedlák. U země otáčíš směr a chceš nahoře moc otáčíš směr a... Natřeš se třeš. Jo? Klasika, ne? No pane Miyagi. Jo, jistě. Tak těku pan Miyagi. Kurva. Teď mi mají auto otáhný ven, vole. No tak jo, restule, budem doufat. Zatky ani náhodou kámo. Protože mám pocit, že přibude jeden fakt dobrý hráč, ty vole, a to jste fajtí. Zítra se tím pofajtí. Jeden z těch fajtí Alpha 2 a ten teď mě potom nechal to baví. Morta určitě ne, to mě nebaví. Jo, tak. Ale člověče, když skončilo finále, tak jsme tady slám kluků utrpili na sedze. No. Musím říct, že proti hráči se to hraje jako líp než proti tomu, že to je i chvilkama docela zábavné. Jo, ale mě jako prostě Mortal nechybíje, že já spíš nemám, nerozumím tomu, jak chceš ten Mortal trénovat, když to hraješ proti tomu kompu, co podvádí. A mi není jiná šance, jak trénovat. Teda proti jiným hráčům, no, ale když jdeš na tom fight, tak chceš tím nic. Ale Vortex je prý dobrý v Mortalu, když jsem byl tam sorry. Jo, ano. Vortex se určitě taky zaregistroval na AFC, že s námi lidi začne hrát. Takže se nám to zkází. Jako nečekal jsem to, že za 10 startovního se někdo přihlásí, ale je to fakt dobrý. Myslím si, že jsme se udělali na dovolené. Ten 10 prosím, to je sem tvoje bot, já si úsek měl. To můžu. A moje tečko je Panišher. Panišher, ale už jsem viděl tečka, neviděl jsem se docela hustý. Je tam, jak tam je ten Black Widow, jo? To jsi viděl? Je to tež, jo? Dobře, no. Tak to udělám. Já nevím, jako, jak moc sledujete náš Instagram, ale doufám, že jste mě už viděli v komiksu. Bude se to vydávat, myslím, že Netflix to bude dělat. A je to na Instagramu mojí grafiky, jako na náš jsem to vydával. Jo, takže si najděte Instagram Danovy grafiky. Dokonce v plným rozlišení už ten obrázek najdete na mých webovkách, anebo na DeviantArtu. Aha. DeviantArt.com/BouncerArts. Takže čekám vaše lajky. A to bude hrát Elimáky, ne, mě hraje Bohdalko. A na konci bude gej.
na konci mít transka. To ale. Takže penis vás. Dlouhý penis. No nevím, ale dá se chápadlu říkat penis? Pokud to už čtyři. Bude 8. To říká buď penis. Nebo penis. Dej to tím. DP. DP. Dabu to. Dabu. Přesně, vole. Deep. No to je jedno. Deep. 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 Bohdalka bude prej na CZ 5 eurobankovce, ale nevím, zda je rozumné třeba v stavě platit rákosníčkem. Bankovky nemluví, takže jste kretej, jako vy jste kretej. Oh, já jsem Bejk a přišel jsem vám opravit komín. Být komín. Být komín. Wiki chimney. To mě nemohl trefit, vole. Nikdy mě netrefil. Vy ne. Neplatí. Tak to vám zpátky ten život. Vraťte na nový někdo život, prosím vás. A jde se dál, baby. Tak jo. Já z toho jsem dneska odvezu domů. No. Zkusím ji zapojit na CRTčku, jestli třeba to nedělají ty LCD jako displeje. To se chání. Pixely převádějí jiná. Co to bude na tom, na té konzoli vypadat trošku jiný. Jako malinko jiný, věřím, že to bude, ale nemyslím si, že to bude zase tak diametrální rozdíl. Lady Koira, ahoj baby! Ohledně toho Mortálu, když to hraješ proti hráčům na Fightcake, tak ty tam všichni tak podobou, až to pěkný není, tak nevím, co je lepší, jestli komp to podvádí, nebo hráč to udělá dvě kombíčka a je pohledem. To asi jako hrát s Vladem, vole. Takže MSX alias Vlado dobyvateli prostě nevím. Vlad na pichovač. Vlad na pichovač. Ne, jako fakticky před Vláděl klobou domů, co jako jen dokáže. V tom Mortálu to dělá. A to zvíte. A on ještě ani se nedotkl ovladače, ty vole, jako to si tím. Do pítle. Mám život? Jo, máš. Cílej, budu dobře zbírat. Je to jako putovat nestartovní ráč, nebo? To už tam asi taky moc nejde, jak ne, myslím si vůbec, že to jako existuje, ale nevím. To by to měla aspoň nějaký HPčka ta Helena, jako víš, že ty budu HPčka a pak ty teda spadneš, jo. Jaký z týhle hry máte pocity? Hrajete hodinku, protože jste první stage? Prošli jsme, nebo to nebylo první stage, ale nevím, ale jak to. Něco jsme prošli, něco se udělalo, ale nenapsalo to nic. Teďka vlastně letíme už to. Potom je první stage napsal. Já mám pocit, jako kdyby mě někdo kastoroval vidličkou. Takže dobrý. Proč nejde lítat nahoru a dolů, to je tak dementní tady. Prostě víš, že nahoru jako, ty si nemůžeš po tý obrazovce sebe. Nějak... Protože to je takhle, jak to je. A co Lady Kuvira, začneš teda hrát s náma, nebo jak to vypadá? Pojď si s námi hrát. Uděláme i dámskou ligu. Ne, já se zamícháme s chlapama. Tady pak bude vědět, jak jsou ty chlapy úzři na to video. Je to vlastně závislačky s úzři. Je to tak. Ta-ta-ra-ta-ra-ta-ra-ta-ra. Se naučím na kytaru, na akademické písně. Na streamu. Budeš jak Fluff, vole, to mám taky na něco být, na jaký to bank. No jo, vole, ale Fluff to na rozdíl ode mě umí, takže to není vtipný. No právě. Tak bylo nezvít mi. No jo? Dobře ty, to bylo francouzské, to já poznám. Hezky jsme s tou obsadili tam. Já jsem něco obsadil. Ještě jednou já pak zase ty? No, klidně. Uvidle.
Já už jsem tě posral. Přesně tak, ještě jeden pokus a už mi na to zvracení fakt bude. No nevím, spíš takhle, jaký pocit z té hry máte vy jako sledovat? Nezapomeňte dát hodnocení. Jo, no to jsme hodně zvědaví. Ale děkuji rád, X kazuje, že ti, co hrají na Fight Pit, jsou 100% horší než Mr. MSX. Mezi těmi, co tam hrají a Vladem, je stejný rozdíl jako mezi Vladem a Snoopykem. Nevím. Reálníš, tak? Protože Snoopyka drtějí už je taky. Jinak pozdravuji pana Exona. V aréně budou teď nějaký rekordy, přesně kdy, ale bude se to něco lámat, takže jsme mohli možná se je podívat, co ti na to? Pokud nebudu náhodou někde pryč, což nějaký víkendy tam mám blbě, tak bych jako jel. Pozdravit ty chlapáky. Zdary. Nazdar, vole! Máš rekord, píčo. No tohle je rekord, no tak už asi ne, no. Ty kukote, já jsem měl ještě 5 bodů a byl jsem světovej. Mistr, ne. Pozdraveno a taky zdraví, no ježišmarja, děkujeme, doufám, že mi lajkne nějakou fotku na mém instáči. Jo. Dobře, nemáš. Já vím. Vidět, jak to udělá. 55%, to bylo ještě jako dost friendly, si myslím, o tady stvůva. A tak někoho třeba baví tohle ten žánr jako víc než nás, tak je prostě jako ochotný tomu těch procent víc dát, no. Bylo, no, ježišmarja. Já jsem někde mezi 20 a 30. Nemůžeš být úplný píču, Petře. Já to na tobě vidím. Co pro oči, vole. Jsi honil mu něco mezi 2 a 5%. V roce 2007 hra od IGN dostala hodnocení 4 z 10 a kritika byla celkově za špatný port z automatu. Nemá hra špatné framerate a trhá se. Jo, souhlasím. Ale 4% nebo 4 body z 10 to je jako 40%. To je ještě to, oni nedávali za svoje karty. Taky nemůžou být to. Já myslím, že to tak jako na minimum. Totální shit má 2 z 10. Jo. Jako pro mě ta hra nemá ani žádný citový punkt. Já prostě automaticky nehrál, takže jako kdybych si nostalgicky zavzpomínal, jak to bylo hezký na týdní na tom automatu, že tohle taky dobrý říct nemůžu. Ale jako měli jsme se dát tým patrovi třeba, to jsem říkal, že jsme byli spokojenější. Ten se mi mimochodem moc nemůžu. Ten jsem říkal kreslil na jeden automat. Nebo kreslil teďka. Já to vůbec neumím, ale ta hra se mi hrdí. No, co? Tak to bych si dostal naučit. Pak jen Honza to vlastně natrénoval během toho stream, během arcade party a jo, tam pak docela bomby. Jo, to určitě, ale tam jako chápu třeba, co mi kde nejde. To asi musím nechat. Ale jako jiné ti píše, že věci jako Instač nevedou. Je dobrý, jo, to by to takový. Vyhrává 15%, jenom za soundtrack a loading screeny. Vole Vic, ten většinou ty hry jako hodně natřelí, ale... To bylo taky hodně natřelí, Vic udělal za tak 3. Ty vole! To se dělá problém, že uvádí. Byl to hru přesně jen, kdy jsem ji kupoval a od koho. Byl ještě v dobách, kdy bylo, kdy nebyl Facebook, nebyl Anko, nebylo nic. A ten týpek mi prodával nějaký prostě balíček her, znamená, tam byly nějaký ty žroviny, že a nějaký další jako věci. A bylo to mezi nima, ale říkal, to byla první hra, o který jsem řekl, tak tohle hrát nebudu a vložil jsem to do poličky. A to jsem v té době měl na sebu třeba 10 her, tak jsem viděl, že to si nechci ani zapnout. A to jsem to divný. Thank you.
Ahoj Lidku, čau čau. No asi by se mi to vyvládalo i dřív. Jo, prostě tady klidně ta helikoptera mohla být menší, mohla se jako hýbat nahoru dolů, mohla se hýbat trošku rychleji, pak je to špatný tohle. Frame rate do píče, já nevím proč, jako na té grafice tam v tuhle tu chvíli není nic složitý. Tam opak ta grafika je fakt odplivá. Jo, to nemá ani vystínovanou tu loď, nemá to nic, tam prostě musí být v programingu něco tak zajebaný, že to ztrácí ty. Pojďte, dejte hodnocení, ukažte, jak jste na ty hudby nasraní, jestli jste tak nasraní jako mě potřebují. Jako rozhodně... Čau, Luďku, díky. Rozhodně to je nejhorší hra, co jsme na naše život, vole. Měl? Asi jo? Jsem ne, neměl, už jsem tady byl. No, ale hlavně na mě dál lítala. Jo. To bych tam ještě mohl dohrát, no. Chceš ještě jednou? Ne, to jste to běhlý. Tady jak jsou třeba zavagovaný ty písmenky na začátku vpravo nahoře, jak chybějí a pak se začnou až teďka se objevují správně. Úplně pokaždý se podepisujeme, tak to tam vidím. Jinak zdajíme všech 9 sledovačů a ahoj. Vítejte. Podívejte se, jak se to hraje. A prosím, ohodnoťte tu hru, ale jako férově. Buďte klidně kritičtí, co vám to z nostalgie líbí, dejte tomu hodně, ale já fakticky chci. Chci dneska mít co nejvíc lidí, abych měl jako... potvrzený to hodnocení, že to, ne, že to nehodnotili dva lidi, ale že tomu to hodnocení dalo třeba 8 lidí a z tohoto průměru, abych mohl říct, ta hra má 10% a to hodnotilo tolik a tolik lidí a stejně to bylo na píčku. A jako tím vám to nepodsouváme, ale kdo tomu dá víc bodů osečka. Dobře, Dané, můžeš hrát. Tady ti můžu líkat to normálně, když budeš tím. Ty vole! Takže to potřebujeme ti asi? No, prosím. Já už jsem se na to zvykal, že to nejde na výrobu. Už jsem profík takhle. Já vím, že jsi úplně skvělej, to je jasný. Týhle hře rozhodně. Jo, jo. To je něco jako Streets of Rage mrtvulí. Restful, to je tak špatný, že ten cartridge vyndej a rovnou spust SMD Challenge 30. Tohle je asi ztráta času, je vidět, že vás to oba nesmírně baví. Ale takhle, je spousta her, který jsme řekli, pane bože, ty vole, no a třeba v prvních, já nevím, 5-10 minutách a potom jsme řekli, ty vole, jako ono to vlastně není tak špatný. Něco jsme si na tom našli. Já tady zatím... Tady to asi neřekne. Ne, no, počkej, zatím nenacházím něco, co bychom jako objevili a řekli, wow, super. Ale dejme tomu, že třeba za 15-16 let hraní té hry, řekneme, ty vole, dohrál jsem to, nebylo to tak špatný. Bylo to ještě horší. Když se přitom ta karteče jako fakt jako v zachovaném stavu, proto jsem rád, že ji mám ve sbírce. Ona popravdě asi není moc hraná a já vůbec nevím proč ty lidi nehráli. Tak to je divný, no. Ta je fakt ve stavu, jak kdyby ty vole byla v té konzoli jednou zase. Restful, zeptám se na konci. Jo, určitě to udělej a aspoň uvidíme, jestli to potvrdíme, anebo řekneme, hele, dám tomu 6 bodů, ne 5. Za mě je to fakt jako šlo nahoru v závěru. Jo, nevím. Opravdu nevím. Ale řekni sám, jako občas u některých her se nečekaně chytnem a má to tu úzor. Počkej, pičo, jedna na rekord. Pardon, pičo, jeden na rekord. No, pojde. Takže asi takhle nějak. Jinak chtěl bych se zeptat, kdo by nás chtěl vidět naživo a kdo by za to dal 3000 korun. A?
Padváci 0. Dobře. Jo, jdeš to dobře. Ne, my chceme dělat jako dobročinnou sbírku, ne na Ukrajinu, ale na naše vybavení a zábavu. A bude se držet večeře s Danem a večeře se mnou. A večeře s Jimbem, ale to musíte zaplatit. Ne, zaplatit musíte všechny večeře, jo? To je jako jasný. Plus ty peníze na tu dobročinnost a jako jsem zvědavý, jako kdo se nám bude chtít naučit. Protože můj oblíbený sledovač, který mě prostě miloval a chodil jsem, už se nechodí. Takže si cítím takový jako trošku odstečený. Ale když tady, tady je? Děkuji, když se nebavím. Kdo říkal, že jsem boží a skvělý milák? My to zdravíme. On jistě má. Ano, je to muž. Teďka jako jak jsou byli 300 diváků a půjdem zemi. Nabízím tisíc, já 10. To pičo, vole, to? Pičo, se mnou, je to nejtěžej, ty vole. Vole, teď já i nudle, vole, žedu v dítvičku, vole. Rukama. Rukama a místama prčkem, vole, jo, ale... Jdu za nudle i na pokudničkou. To se tam všichni to robí? Jasný nudličku. No. To je velká, vole. Taky prase. Kama píčo? To jsou ty, jak mají tu půjdu na konci, aby to líp nabíralo, vole. Jo, tak to je moje oblíbení na řadíčko. To je jedno. To říkal Danem, že to musíte zodpodovat, ty vole. Kalůček, kde se sledovačů a Dan teď zodpoduje, to co řek, ty vole. Je to zodpovědný člověk. Je to zodpovědný, no. Ne, nehraje Bernu, no, je to... Ale jak zamořit Twitch píčovina má part 1. A to je asi part 100 000, ale... Ne, tak hele, uvidíme. Jo? Já musím říct, že ti to jde asi tak o 80% líp než mě. No, tady nejsou životy zmizely, že jsi z toho? No, nemáš životy, to musíš. Teď až naběhnu, až tam bude ta loď, ne? Já nevím, no. To je taková skurvenina ta hra. Já tomu nerozumím. Jako nechápu, proč zablokovali pohyb dopředu a zpět. Jo, to úplně na dobu. Oni ho nezablokovali, oni nebyli skrz na programu. Tohle je taky moc paní. Pojďte si tu do piče. No a tomu se jako vlastně neuhneš už tím šikmákem, když to letí přesně v tvojí směru, jo? No. Co ne, ne? No nerozumím, nechtej se něco, podívej se, co dělá. Počkej. Jo. Už to třeba vidět životy zase. Ne. A jistý obrazek, já jsem hrozně hledal. Stage one end, kámo, první kolo. Teď to chytlo FPSka, takhle rychle to mělo letět celou dobu. Akorát teda mě z toho byly oči ještě víc, to je fakt hnusný. Mario dává 45%. Ještě. Jak chceš, Mario? Když jsi se radši koupil Saba a dal ono 20. Pokračuje. Není konec, jako. Tak je. Jo, tak to bude taky fajn, si myslím. Tady můžeš zkusit asi standardní A prolítávání. To bude moc fíma. Nenaskákuj tu životu. Cože? Ty sám jsi jako věský asi, jo? Jako chceš... Že ne. Jako seš sakra dál. Ta hra byla píčovina v prvním levelu. V druhým je to tak by... Hra. No, to není hra. Tohle to je psychologický test. Vydávali vojákům, než šli do války.
Podle toho, jak dlouho vydrželi u toho sedět, tak je nasadili k jednotce. Hele, já doufám, že se mi nebudeš zlobit, ale dej si pokusu, kolik chceš, ale já jsem dnešní Sega Mega Drive Challenge ukončil. Já si dám jeden. Já už nechci ty další levely vidět, jak vypadají. Mě to fakt nebaví, sere mě to a... Já si dám jenom jeden. Za mě ta hra... Kde ty? Už jsi tady zničil basán, do píče. Ne, hele, za mě fakticky ta hra, jak by normálně... Ale continue tam je. Vrať mi to, píčo, co děláš, Hej, děkuji nás taky. I tebe taky. Tady to, že? Tady. Upíku. To bude pryč, že to bude. Jo, tak asi co je. Bych chcel, tak myslím, že všichni tam zase blbou. Ale podle mě ti pak nějaký hrají, co mu tolik dostane, než ještě stejně vám. No, teď jsem se rozhodl ostrov. A? Jo, jasně. Já nevím, prostě když na něco nestačí, nebo když ten hardware na něco nestačí, nemá s tím to remake, jako portovat. No, vědětně jo. To je prostě, když se rozhodli za každou cenu, narubeme ty vole do PlayStation 2 GTAčko 5, jo. A je úplně jedno, že tam nebudeš moc jezdit autama a že po, místo postaviček tam budou barevný skvrny, ale bude to prostě ono. Bude zase? Continue? Chci jako nekonečno, že si můžeš tu hru jako dohrát, no, ale no, to, ale zkusíme se ti brchou se dnes. To je desňák. Jsem prostě milovník her, vole. Jako je mi to líto, ale já chci vidět, jak to... Já nešlo, že řeknu, že je absolutní píčovina, tak chci vidět, jak moc píčovina to může být. Jasně. Chci vidět ty další stupně ty negativity. Jako tahle ta hra jde podle mě hrát jen na LSD. Musím to byla haličky jak kráva z toho. Co ti naopak se rovná ten obraz. Lady Kovida ti to hypuje. Jako moc hezky, prostě. Pitíčko, plameníčky, tvůj obličej. Děkujeme, Lady Kobře. Lady Kobra. Zdravíme Kobru. Never dies. A vy nekontinuj, dáš New Game, tak to přemažeš a já se půjdu za to, tak sleduj. A nastav si to invertní ovládání, půjď půjčkej dva čas. Ten mi kámo už dal. Ne, on si nemyslí o mě, že jsem totální idiot. Tak na půl. Lexa, čau. Hele, Lexa přišla na letadlo. Lexo, umíš to? Lexo, tahle hra je hrozná. Fakt ty jo. Arkáda může být dobrá, věřím, kudáčku tu kula se fakt nebyt. Ale jako na tu Segu teda Lexo, tohle to naportovali. No to je přesně ten důkaz, nebo tahle ta hra demonstruje, jak se ty hry neměly portovat. Jako takový to, jestli chceme ukázat, že je Sega stokrát horší hardware než arkády, tak tady to máte. Ukážeme lidem tuhle hru. Pak je to porod, kamaráde. Zlatý čoplifter, no ty vole, tam byl taky porod, ale... Zapomněl, že máme nevenskou. No, ty nebijem ten beton. Nebijeme to se jinak. To je ale hrusná kula, to mám mají hrusný, že to hrusný. Oranž, vanila, ty vole, to se pochcali. To ti jako vole vanilkový rohlíčky zakápnou citronem a jak to vypí. Ty vole, tak tohle nevím kam, ne, jak se dostal na Biotenu, ale jako spíš ne. To nikdy nepochopil. Game over. Takže chceš ještě jedno? Ne, ale mohl bys mě podříznout krky, jestli se jako bys byl jako od ty lásky. No Alexo, kdy ty k nám dorazíš na Mega Drive? Jo, už jsou pryč kontinuáč, takže jsi mi nemrdal to poslední. No, díky. Tak aspoň to víš. Tak si jít do začátku. Ne, ani hodně. Ne. Já už jsem se do druhého levelu dostal. Já už jsem se do druhého levelu dostal. Ne, dělej to sám znovu. Ale ta hra, co má jako hezký, tak je kabrát. Má pěkný obrázek. Hele, ta hra je sběratelsky moc hezká. Jenomže bohužel je to hra a měla by být hratelná. No to já nevím, jak nevím. A posílali jsme ti seznam her, posílali, viď? Ty počkej, já tam to reverznula, tak. Lady Cobra, ta helikoptera je častěji na zemi než ve vzduchu. Nechcete to vzít pěšky? Děkujeme, jsi krásný vzlivá, ceníme si tí příspěvky. Jsi sladká. Počkej prosím peníze. Jo, to bylo hodně dobrý. Chceš ukončit stejný, viď? Vždycky, když řekne mě v ten prachy, tak to lidi jdou.
pošlete prachy. Ano, máš pravdu, někde ho mám. Tak já tam mrkni a zkus tam, nebo mě napiš, žánrově, na co by si rád přijel podívat. To si napíšeš AirTag. Tak ten na segu nevyšel? Nevím, mám se znamenu, stejně nemám. Cítí, jak si vyzvedl odměnu, ale tohle končím prostě já už mám nerva na to. Tak jo? Když to zkusit s tím, že nastavíme lehkost a víc životu, jestli to bude třeba lepší a přehlednější? Já ne. Tak to zkusím. Mě ta hra prostě něčím jako... Omlouvám se tvůrcům. Určitě to bylo báječný ve své době. Nebylo. Nebo taky ne. Je 53, tak zaplníme ještě 7 minut a v 9 tom skoutu. A nebo lidem pustíme... z YouTube, jak to nebude hrát. To ne. Jo. To bych se, když už radši podíval na tu arkádovou verzi. Tak ji pustíme. Tu nemám. Ne, mám, ale nebudeme jít mít asi na čemu. Vic nám tam dal zajímavost, takže si užijte. Každopádně Chopper ve filmu Blue Thunder a hře je francouzský Aerospatiale Gazelle SA-340 používaný od roku 73. Hollywood z ní udělal i sovětský MI-24. Přátelé, toliko Vicova zajímavost a moc mu děkujeme. Protože nás zásupuje zajímavostmi velice pravidelně a ten kluk ví, co vybrat a jako děkujeme. Jinak další zajímavost a chtěl to teď končit. Tomu gratulujeme. Nevím, co hraje ani akce. Ale jakož nebude stream v pátek, tak já bych si klidně ještě hoďku něco zahrál. Dneska. Já bych taky něco pinknul, ale jako tohle mě úplně jako promeníš. Jako promiň, víš? Ty jsi milej. Já jsem kočička, bro. O, tak jako... zdravím všech 11 diváků, divaček a divadel. Ty vole, tak jako by to není... To na to jsem měl no damage většinou i na tom, bych na normál. Jo, to dále. Jdeš mi lepší, odpůjem po životě, pojď. Jest to schválně položit, chlap. Máš to reverse nebo ne? Jo. Už to kurva. Nemůžu. Jo, no nemáš to teda reverse tím pádem. Tohle jsem na reverse. Aha, ale jako já to byl útočný. Oh, nezapomeňte, je tam odměna hodnocení, můžete ji vybrat za jeden bodík a napsat v procentech, jak moc se vám tahle ta hra líbí. Ty vole, ty jsou zkušeně rovnou po hlavě. No, tak jako nevím, jestli to bylo to nezkušený, ale to se... Jsi tak střízlivých 15%. Takový krásný krutý čmortek. No, ten procent nic moh, že? Rozumíme, chápeme. Jasný Lexus. Lexus? To zní tak luxusně. Ty koukne na tu Solar Plexus. Jo. Oh, motherfucker. Ňaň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 a
Takováhle mise, kdyby ta helikoptera byla trošku líp udělaná, kdyby se mě líbila třeba jako vsuvka jako mezi levely v tom Rambovi. Jo. Dva levely. Střílíš, jeden zažívá tohle peklo. Takže střílíš. Teda nevím, já. Protože jsem se budu chytal. Počkej, po životech nám, já tížel vlastně čtvrtej. 9% tady kdy dá, to je miláček. Jo, počkej, ty jsi na easy první levelu ze 7 životů dal to 3. Jo, mě furt jebali, ty vole. Ty jsi to poslal zase do normálního. Ty vole, když to bylo, jak když ti někdo narve vibrátor z kaktusu do prdela, vole. Lexa, hele, kdyby náhodou ještě nevěděli kam s divákama, zvažte poslat Halovi. Chybu mu nějaký drobek ke spolupracovníkovi.
Pa. Já nevím, máme, le, máme hla rádi? Jako a co? No, může nic. Ne, my to někomu pošlem lidi, ale už to až budeme fakt končit a já to... Ono mu teda poslaný lidi se jako nepřípíšou jako nový, jen tak mimochodem. Nepočítá ti to do návštěvnosti. Jo, ono to píše tu návštěvnost mimo rejdy, že jo? No. No, ale zrovna proti halovi nic nemám, dal mi jednou na pitkole. To je dobrý. Jo, ale... Ale určitě by nehrál takovouhle sračku. Já myslím, že jdu na Haliotu. A jo, on má rád to Digduga. A ne, ne takový má ty letadlíčka, tohle to má rád. A jo, ale tohle je hrozný. Já spoustu z nich mám taky rád a myslím si, že bychom si je jako mohli zahrát. Dvouhrový, jako my jsme hráli nějaký Eurofighter nebo něco jsme hráli. Ne? Je spousta hezkých her, ale tohle prostě není jedno v nich. To není jedno v nich. Chápu, Dan, chápu. Hele, já prostě to vidím tak, že tohle dneska ukončuje. Máte poslední šanci dát té hře nějaký krutý hodnocení. Prostě, ať to můžeme pak zprůměrovat, takže máte poslední šanci. My dáme jakoby ending, abych já ukončil důstojně tu Mega Drive Challenge a zapneme nový stream, kde budeme hrát něco jiného. Pravděpodobně bych zkusil arkádovou verzi téhle hry. To fakt mě zajímá, o kolik to bude stupňů jiný. Ona bude teda tak těžká, že se nedostaneme nikam daleko, ale to, podíváme se. Dneska se výjimečně podíváme na to, jak vypadá arkáda. Tak jo, tohle je konec klasický retrohráč Sega Mega Drive Challenge 29. Pravděpodobně nejkratší díl a pro mě nejsmutnější díl, fakt jsem se nebavil. Ne, já jsem se bavil. Mě bavilo to trošku jako pošťuchovat a dostávat se o ten kousek dál, jo. Ale to mě baví, protože mám rád výzvy. Hele, za mě je to asi takhle. Nejsem nejnasranější, to jsem byl u hokeje, ale jsem nejotrávenější zatím. Takže relativně nebo reálně procent tomu dáš asi méně než tomu hokejci. Jsem to byl střízný pohled, tak ten hokej měl aspoň trošku něco jako do sebe. Tohle to má vážně ošklivá grafika, ošklivá hratelnost, špatný framerate, špatná hratelnost. Dobrý. Nic prostě. Ne, já si myslím, že někde kolem 3% bude hodně fairovej. Jako já fakt nevím, co bych týře vypíchnul, že je hezký. Jinak Vortex si tebe zklamou, protože ona většina lidí na to, že to nedáme, takže ono těch bodů zase tolik nedostaneš. Tak jo, přátelé, nechoďte daleko, Sega Mega Drive končí, ale náš stream ne, vrátíme se po pauzičce s nějakou jinou hračkou. Dejte si kávičku, tatranku, vozejte si párky z hostící, chlebíček. Chyťte se všichni za ruce a jděte do... Obejměte se takhle, jo. A jděte společně do... Hrajte retro, za chvilku se vidíme. Hned jsme zpět. Zatím čau a díky, že jste tady s náma.